Ještě před začátkem videa vám chci říct o našem dnešním sponzorovi a to je limonáda u knihovny. Je to výborná domácí limonáda. No a nyní tam nově mají kiwi limonádu, takže si ji určitě objednejte, je fakt výborná. Stačí pouze jméno, e-mail, mají tam opravdu levno, mají tady levandulovou limonádu, kiwi, mají to prostě výborný, takže si objednejte, můžete si objednat se slevou 20% s mým kódem HYPER20, jenom HYPER, no a teď jdeme na video. Čau, vítáme nás u našeho videa, no a v dnešním videu tak vlastně dáme challenge, kdo vydrží nejdýl na balkóně, jsem tady teda s Etlotem. Ahoj. A Quirlim. A.k.a. oplatkou, polívkou nebo... No a v dnešním videu tak vlastně pojeme hrát challenge. No a kdo vydrží nejdýl na balkóně, tak vyhraje tady tu limonádu knihovny. Vy, jak už jsem říkal na začátku, tak můžete mít slevu 20% s kódem HYPER. No a jdeme na to. To bylo 15 minut a ještě nikdo nevypadl. Jak se zatím cítíte? A ty, Etlote? To je pohoda. No tak to jsem rád. Tak uvidíme, kdo vyhraje dnešní limonádu u knihovny. Je to speciální edice kiwi, takže neváhejte a objednejte si ji hned teď. Už to bylo dalších 15 minut, takže to už máme hodinu naší challenge, co jsme tady, půl hodiny, co jsme tady na tom balkóně. Všechny vás to baví? Baví vás to všechny? Mě to baví, ale chci challenge. Povím, že Etlot si to taky natáčí. Tak, zatím asi čau za půl hodinky. Tak jo lidi, už je to další, kolik to je, půl hodinky asi, když jsme natočili poslední video, takže teď jsme tady hodinu. Ale řekli jsme si, že si dáme challenge o doušek limonády u knihovny. Bude to trefit se na takový černý stol tam dole. No a kdo chce začít? Tak já. Tak začni. Tak jo. Je tady Etlot Ahoj. a zadef se na černý stůl. Tak to bylo vedlejší, tak tady máme Quirčiho, nebo jak se jmenuje. Polívka. Tak nám vypadl poslední náboj, tak já se asi nezúčastním. Tak si tu limonádu dáme všichni. Tak tady otevíráme naší limonádu u knihovny, vypadá to výtečně. Tak si asi dodáme. Coca-Cola espuma. Lidi, trochu nám to tady vybouchlo. To šlo ze všech stran. Ale každopádně si jdeme teda nalejt. To je úplně na skle. Tak první ochutnám já. Bordel. To je výborný. Ty to dej mě. Teďkon si dá Etlot. To ochutnat já nebo Jotlot? Je takový kyselý. No jak je takový dobrý jako. Jo, je to pěné v pohodě. Tak jo lidi, tohle je další, kolik to je, asi hodinka nebo 3/4 hodinky. Etlot nám tady koukám usnul. Mě už to tady teda hrozně nebaví. Když jsem chtěl natočit tady ten shot, tak mi ten mobil skoro spadnul dolů. Což není dobrý. Tak lidi, zhodíme Etlota. Nani? お前はもう死んでいる。 Čau, já končím. Cože? Proč? Ne? Potřebuji na hajzlu. Čau. Čau. Papa.
Hej děcka, mě tady už to nějak jakoby nebaví, potřebuji takovým jako mě nahání čurání, ano, přesně tak. Tak jako, takže já pak jdu, jo. Čau. Papa. Naschledanou. No tak to ale znamená, že nám Quirky, nebo jak se jmenuje, vyhrál challenge Hyper se vrátil. a tedy dostával limonádu u knihovny. Je to tvoje, vyhrál si limonádu u knihovny. Jo, Quirky, nebo jak se jmenuješ. Jak jsi spokojený s výhrou? Hyper se vrátil. No, ty taky. Ano, to se vrátil. Ne, pozor, ne. Ne, tak jo, asi je dobrý. Asi už radši končíme. My už jsme u konce dnešního videa. Naschledanou. Děkuji, že jste se koukali, dejte like, dejte mi odběr, prosím, protože teďkon tak máme nějakých Teď kolem... vám tady zamknu. Ne. Máme nějakých 650 odběratel, takže dejte odběr, ať dáme do těch Vánoc těch 1000 a někdo z vás může vyhrát krásných 1000 Robuxů. Je to na vás a zatím čau.